Nič, já to chcem pročistit. chcem pročistit. On chcel levelit, On chcel levelit, alebo sbírat nějaké alebo věci na sbírat nějaké outfit. věci na outfit. Pozor, neber si jich tak veľa. Pohodě, to zvládnu. Já mám celkem vylevelovanou sekeru. No to je já, ale to neriskujem toľko. Jo. Ale já si někam lezu do auta a sežeru jídlo, jo, nějaký. Mám Dobře. Hrozně. Tak jestli by, když jste bys někdy, zvládneš to? Tak nic na zatím, ale ty má tady no, tak, je. No, tak mal si jít dozadu, kde to bylo čisté. Nechoď tam, pojď naspět, kde jsme to mali čisté. Já jsem si nevzal gun. Pozor, uhni, uhni, pozor, pozor, je tam dobrý. Pohodě. Jich hrozně moc nedáme. Ale... Utěč pryč. Utěč pryč. Ty taky po. Jelej. Já jsem v pohodě. Počujete ma? Ja som utekol za plot. Za plotom som odišiel. Vidíš ma? Ešte stále idú za mnou.
já jsem tam teďka se dost pozabíjal, jo, tak... No, mě dochází stamina. Ale jako já mám vysokou namahu a mám se hrozně hladový a žízňový. Takže a nemám žádný jídlo a pití, takže... No tak si nemali za mnou. To vysabijím, ne? Tak. Víc a víc. Mali bychom asi útěc. Pozor na ten plot, pojď pozor na ten plot. Já neprolezím plot. Ale ty chceš, tak choď, jako klidně se rozdělme. Okay. Kdyby tak kvůli krhášek věděl princip u nás. Kvůli krhášek. Jak je za tím plotem? Je to tam čisté? Či ani ne? GG. Jsem tutaj. A. Fresa. Haló? Slyším, kde seš, nevidím. Za plotom. Víš preskočit z plot a mi pomoct? Jo. Lebo naháňají ma tu asi 5, mne dochádza sila úplně už. Dobrý, už za tebou nejdu. Jo, tady je jeden. Pojď k plotu, tam je čisto. Dobrý, oni tu ten plot nepřelezou a tamhle ty tři jdou pryč. Fuh, tak jak se to bylo těsné. Mal jsem dost a já jsem tomu hovoril, Nubovi, nech prostě neriskuje to. Já nevím, na začátku to nevysvětloval sorry jako všetkým, že v prvom rádě se každý stará o seba, iba keď je tak nejhorší. No, samozřejmě. A nemůžeš riskovat, keď už nemáš sílu ani nič, tak... To kdyby jsme utíkali a šli po nás, tak střelím prostě kolegu do nohy a běžím dál. No jasné. Jak to spravíme? Prelezíme plot a půjdeme za autem preč? Asi jo. Tak
Já už mám jenom mírnou námahu, tak já teoreticky můžu. Já už námahu nemám, ale počkám si, až to budeme doplnit do plna. Lebo pár jich tam musíme na druhé straně šít. Či len to spravíme tak, že rychle do auta? Já bych aspoň těch troch tu zahýl. Jo, OK. Když si oddálíš mapu, tak nalevo od dodávky je takový bílý auto zaparkovaný, kouká směrem nahoru. No. Tak do toho bych se chtěl ještě podívat, ale tady ty tři mi vadí. Ale počkej, tak já tam vlezu. Já bych to asi už neriskoval, mám celkem dost. Já nevím, že či nepočkám doma, kým ty 3 kila neshodím, lebo u mňa je toto obrovské riziko s tou únavou. Jak sa mu sem jeden ze zhora? Tak to je konec. Ináč videl som někoho s brukovnicou na chrbáte. Tady z toho bílého jenom vezmu odpružení a jedem. No, tak auto plný, tak jedem. Tak vteřinku, už tam nikam nepojedem. Co se děje? Jsem nabouraný, ale hned vyřeším. Nebezpečné, my jsme to podcenili, lebo byla hmla, takže ty zombici nás neviděli a potom, jak se hmla dvihla, tak zrazu z každé strany šli. Můžeme. Já se jenom podívám tady. Tušíš, kde umřel? Za plotom. Za tím dřeveným plotom. Cez ulicu. On tam přeskočil. A tam musel aktivovat další sloučík. Podíváme se tam po jeho mrtvole? Tak teoreticky můžeme, no. Když tam nebude veľa to. Na tu druhou stranu. Okej, tak já budu couvat, tak mi zastav, jo. Jo, ty vepčky, tamhle jsou auta, tak to asi projedu normálně. Ale já typujem, že tam jich bude dost. Tady nebo až za tím dalším? Tu. Tu a doleva. Doleva. Počkej, tu na to bude podle mě někde na levo. Ale já si myslím, že tam mezi těmi stromami asi jich bude dost.
On ti písal něco? Jo, umřel jsem, kde jste, pomůžete mi najít mrtvolu. Já musím koutu jenom vyhodit věci, já jsem přetížený jak hovado. Jsi tady někde v těch stromech? No já jdem dalej pomezi ty stromy. Jo, vidím, vidím. A povedal nějak, jak daleko je bylo od plotu? Ne. Lebo já se bojím tak, že bude jeho mrtvola a kolem něj slučík. Kde běžel vtedy? Já jsem myslel, že on skočil za plot a chvíli potom ho zabili. V baráku prej. V tom večom? No, jsou tam nějaký zombíci. Tady. A on už je znovu postavou, či čo? Asi jo, protože už ho tady slyším. Takže není na mrtvole. Ne, já nevím, jak ti to říct, kde jsme. No ale by nás mal vidět na mapě, ne? Jsme pod tebou, směrem dolů. No ale... směrem dolů. Ty tam, kde teďka běháš, Nubíku, tak tam někde si chcíp? No, dolů, dolů, pojď, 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 pojď. Já se chvilku sednu, já mám úplně to námahu. No, tuto auto neodjede, jo, takže... Tu nám bude asi čistý dom, tak keď tak můžeš jít sem. Je to nějaké... Já nevím, kde jsi. Jako já jsem umřel baráku, on pak odešel. No, ale nevíš, že v kterém. Ale tady nad tím autem to začíná být dost nebezpečné. Já to ukážu, ale pak. Já nebyl jsem si toho zbraň, ale bez toho, bez násobu. Uteč, pojď, uteč. Ale střelnu doufám, že ne. No jako vzal jsem si, no. No tak toho... Bez zásobníku. Počkej, já ti něco dám. Tu máš Krouber. Jest, dík moc. Aspoň trochu se budu bránit.
Ty řekni, kde jsi umřel. Jo, já vám to ukážu. Je to nahoru nebo dolů směrem? Tady, na té druhé straně. Já jsem... Napravo zombík, ale nejde po nás. No tady jich je víc, ale... Tady v tomhle tom jsem umřel. Tohle mám. Myslím, že v tomhle, anebo v tom druhém, počkej, já se podívám do interiéru. Hlavně opatrně. Ne, tak myslím, že tady ne. A nebo v tomhle. Ne, to bylo myslím, že úplně u toho. U plotu. No taky jsem taky přemýšlej. Jo, tady jsem umřel. Tak je to někde to tělo? No ne, ono se stalo zombíkem, víš. Aha, to se tak rychlo mení. A on odešel někam, tudy má nahoru. No ten nemohl odejít daleko. Protože šel celkem jako daleko. Když jsem se koukal, tak on šel nahoru, no. Já ani nevím, co jsi měl na sobě, tak jako... Tu je nějak byla krví, ne? Hele, hasičský vybavení jsem měl. A baťůžek. Ne, počkej. Taky trvá, než to zabiju. Protože to bylo úplně u plotu, já jsem pomal, že jsem přelazl plot a běžel jsem k tomu nejbližšímu. Takže buď tenhle, anebo o kousek dál dole. No len teraz už hledáme tvoje tělo, ne? Jako zombíka. Je. Doufám, že ho najdeme, hle. A měl si tam... tady jsou hodně. Tři jsou tu a já jsem unavený. Jo, tady jsem umřel. Pojď ven. Jsou tam tři, tak pojď ven. Tady jsem umřel, myslím. Já jsem musel jít do toho do baráku ještě dovnitř. Pozor, ještě je bo. Ani jeden z těch tří si nebyl. Ještě jednou.
ani jeden z těch tří si nejsi ty. Ne, já jsem měl hasičský. Tak pojď ven, kašli na něj, pojď ven. Rozdělíme se? Tak já jdu pomalu směrem, protože půjdeš se mnou nebo? A mal si tam až taky dobré věci, že stojí to za to hledat? Jo, určitě to mám dobrý věci. Lebo víš, aj keď tělo zabijeme, tak ty věci na něm roztrhám. Iba inventár, keď tak se vyberie. Jsem tam jenom dostat sekeru, no, jako. Takže, jinak bych jako věci neměl, no. A ty skilly se asi nevrátí, co? No to ne. To se mi třeba vůbec nechce dělat. To jsou videa, okay. Ale pomůžeš mi pak zase s těma skillama, prosím. No veď, popozereš videa. On závisí od toho, jaký build si zobral. A tak ještě chvilku zkusíme hledat, protože ty věci budou roztrhané a teda, co jsou na něm? No, když ho zabijeme, tak ty věci roztrháme. Počkej. Já mám celkom dobré šitě asi na trojke už, takže ti obšijem nějakou riflovinu a ono to nebude jak hasičské, ale bude to celkom dobré. Já si musím najít asi nějaké jedlo. Čo, mám jíst k těbe? Jdem bližše. Idem ja niečo zjesť do domu. Do toho domu tu.
A on je tu, či se teda zatlásil? Ne, je offline, na mapě nevidět není a když se podívám na seznam lidí, tak tam taky není. Tak, ty zombíci někam odešli. Tak jdeme domů už celkom večer. Pardon, neslyšel jsem, já jsem bojoval, ale u auta je to čistý. Tak pojďme. Fuj. No to byl dramatický štěp. Já jsem jenom čekal, kdy rozbiju to sklo, jo. No já jsem už chtěl vědět, jestli mám jít zvonku a počal. Dobře, tak já jdem domů. Já se jenom mrknu. Jo, takže ty jsi, chceš vyměnit brzdy nebo ne? A je to na tebe, keď myslíš, že je to... No mají 30%, takže jako já bych je vyměnil. Blbě přední a pravá zadní. Dobře, tak já zatím tu... Pozabijem těchto zombiků. Ty máš nějak počítat věci? Zatím ne. Tak keď chceš, tak já ti donesím aspoň riflové nohavice a košelu počítu s kožou. Já teraz večer to budem ještě grindit, tak doufám, že to dám na level 4. Thank you.
Jsem tak zhruba skoro v polovičce toho čtvrtého. Tak brzdy máš vyměnit, ještě ti tam dám pneumatiky. Zase auto v trošku lepším stavu než bylo, takže můžeš jet. A díky moc. Já ti vyhodím tu moje věci zatím. Já zaparkuju. Ti vyhodím nohavice a... a košelu. To jsem dával s levelom 3. Takže aspoň zatím. Je to s kožou obšité, akorát si to musíš vyprať. Okay. Tu na tých platoch to máš. Jo, děkuji ti. Já si tady ještě doopravím to policejní auto, aby bylo aspoň trošku pojízdný.
Tu je nějaké tělo, Karel, preživší. To jsi byl ty já? Jaký tělo? Tu je tělo a je na něm klíčenka Karel preživší. Jo, to jsem já. Já mám jinak taky debilné jméno, lebo jsem si myslel, že dlouho neprežijem. Ale nevadí. Policejní auto už je z půlky hotový. A čo ten stav, zmizlo ti to? Ne. Umřu. Bohužel. Nic dělat, no. Byl jsem nepozorný, tak... No ještě teďka, dokud mám ty skilly, tu mechaniku a všechno, tak se snažím to udělat. Idem ja k sebe. OK, tak zatím. Tak potom píš. Jasne, jasne. No ja už pokud si půjdu offline.